Tak já jsem tady navštívila českou jednotku v Afghánistánu na základně Bagramu, kde největší dojem v tuto chvíli na mě udělaly především všechny ukázky našich vojáků, kde jsem se dozvěděla, co tady opravdu konkrétně dělají, jaký mají výstroj, jakou mají výzbroj. V podstatě udělali mi opravdu velice bohatý program, kde mi ukázali a simulovali spoustu akcí, které se mohou tady stát. Samozřejmě já jsem debatovala i s vojáky o tom, jak oni vnímají být na misi, zda pro ně to něco znamená, či zda je to pro ně, samozřejmě dostanou rozkaz, jedou na misi, a ono to tak vůbec není, oni sem chtějí jezdit, protože samozřejmě tady se naučí spoustu věcí a ty schopnosti následně přivezou zpátky do České republiky. Všechno okolo je dělaný jenom jako deformační zóna. Takže to boukne kolo, tohle všechno odletí pryč. A posádka je zavřená v té bezpečné kapsy. Vzhledem k tomu, že tady jsme na americké základně, tak samozřejmě pro mě osobně je to, že tady budeme prodávat, a to prosím v uvozovkách, ty naše schopnosti. A já jsem hovořila i s některými americkými veliteli právě na této základně, kteří si velice cení našich vojáků a vůbec celé české armády, a to mě velmi potěšilo. My jsme se bavili s těmi americkými veliteli i o možnosti vlastně jejich využití našich schopností, to znamená i třeba na nějakých chemiků, expertů a samozřejmě dalších pro budoucnost. V tuto chvíli je nutné pořád mít na paměti, že já jsem ministrně v demisi, v tuto chvíli se bude skládat nová vláda pro druhý pokus. Nicméně já osobně, já jsem to řekla hned na začátku, vzhledem k tomu, že je to i vůle a přání vojáků, tak já budu podporovat zahraniční mise, podporuje od začátku, a samozřejmě tady se nacházíme na základně v rámci takzvaného resolute supportu, to znamená je to v rámci našeho členství v NATO. A pro mě i to, že tady máme české vojáky, je jakýmsi způsobem naplnění i toho našeho závazku, který musíme naplňovat. To, že nedokážeme ty peníze úplně dobře utrácet, to doufám, že také napravíme, ale pro mě osobně v tuto chvíli tady, jak stojím v Afghánistánu na základně v Bagramu s panem velitelem, který zde stojí po mém boku a velmi chválím jeho jednotku, všechny vojáky zde, tak musím říci, že pro mě je důležité, že vojáci jsou tady cenění v rámci svých schopností.